Dámy a pánové, srdečně vás vítám na horké lince. Je mi ctí
moci vám zodpovídat vaše dotazy. Řadu z nich jste mi již napsali, ale povzbudím vás, klidně pište další, protože nejsem zase tak výřečný a možná, že ty odpovědi budou někdy věcné pro to, aby se dostalo na každého. Takže s dovolením začnu. Pan Roman Chop, pane Baudyši, sleduji vaše videa na YouTube, fandím vašemu hnutí. Bude možné vás volit v Berouně? Jakou máte představu, že dopadnou volby? Pěkný dotaz. Romane, budu kandidovat v místě svého bydliště, což je Olomoucký kraj. Jsem Pražák, který se odstěhoval do Jeseníků. Jak dopadnou volby, nechme se překvapit. Pro mne tam visí ve vzduchu elementární otázka, jestli volby vůbec proběhnou. Jsem v očekávání lockdownu v celé střední Evropě. Pandemický zákon je napsán tak, že volby může schodit. Ale pravděpodobně by to přineslo určitý chaos, protože ve státě by měl být pořádek. Jak volby dopadnou? Je pravděpodobné, že hnutí ANO obhájí vítězství. Důležitý bude postoj prezidenta Zemana, který se však už vyjádřil, že nebude podporovat účelově vzniklé koalice, čímž dal silný signál, že Spolu, skládající se ze tří stran, stejně jako Česká pirátská strana a Starostové, nejsou ti, které by chtěl volit jakožto sestavovatele příští vlády. Nechme se překvapit. Libuše Šulcová, Tondo, v minulosti jsme se shledali na jedno z vašich povídání v Praze. Libuško, děkuji, já jsem takový trochu zapomnětlivý a spíš podle tváře bych si vás vybavil, už je to dávno. Budu ráda, když nám vysvětlíte znovu, zda my ženy se můžeme těšit na lepší doby ve světě mužů. No, ono ideální by bylo, kdyby tento svět nebyl jednoznačně světem mužů, a myslím, že už jednoznačně světem mužů není. Autorita, vehemence mužů slábne, muži určitým způsobem mírníme a měkneme, vytváří se prostor pro rovnováhu. Stejně tak ale se otevírá čím dál jako palčivější otázka, zda pro ženy je komfortní být ženami, protože náš svět je hodně postavený na rozumu, vůli, tím pádem výkonnosti, a pro vás ženy je to poněkud destruktivní, protože muset se starat o děťátka, zpravidla prostě nakupovat, prát, doma uklízet a ještě být prostě 8 hodin v práci, se do ženství nepropisuje úplně snadno. Hotovou odpověď na to nemám, ale věřím, že jsme schopni ten budoucí svět tvořit naším duchem, jo, s pomocí našich představ, jak bychom, v jakém světě bychom chtěli žít. Ilonka Valentová zdraví všechny dobré, rozumné a moudré lidi. Ilonko, myslím, že k ním patříte, takže vám mohu pozdrav opětovat. Saša Dobrovolný se ptá, pane Baudyši, jak se změnila astrologie za posledních 30 let? Pozoruji hlavně větší nabídku, ale zase je to zmatek, koho vybrat. Jak si mám vybrat astrologa? Sašo, ono je dobře, že se astrologie za posledních 30 let více otevřela.
přibylo mladých lidí, dnes už je z nich taky střední generace, 30 let je kus života, kteří astrologii ovládají, a to je dobře. My potřebujeme, aby ta nabídka byla pestrá. Velmi dobrému renomé se těší inženýr Richard Stříbrný v Praze na Malé Straně. To můj kolega, přítel, respektuju ho pro jeho bohaté zkušenosti. Vynikající renomé má JUDr. Jiří Kubík v Plzni. Z žen, a je mnoho žen moudrých astroložek v České republice, Jarmila Gryčová, MUDr. V Petřvaledě, Eva Prokešová v Praze. A tak to jsou taková jména, která jsem si vybavil namátkou. Se mnou je možné se setkat osobně v Šumperku anebo čtvrtky v Praze na Poříčí. Jak si máte vybrat astrologa? Nejlépe takového, kterému rozumíte, když mluví. Jo, a na to je dobré se dívat na mé kolegy a kolegyně na YouTube. Jo, a prostě ten verbální projev by vám měl napovědět, kde cítíte, že vám ty informace zapadají. Luboš Lír, zdá se, že jsem vaším oblíbeným komentátorem. Děkuji vám za to. A je příjemné mít možnost dívat se na realitu z více úhlů, určitě i pro mě. Tím spíš, že jsme tlačeni do jednoho jediného názoru. Vidíme to zejména na příkladu vakcinace, kdy, pamatuju, v prosinci to bylo, jsem sednul do Regiojetu, otevřel jsem si Lidové noviny a záhlaví vakcína. Aha, obrázek, první vakcinovaná pacientka Velké Británie, pod tím článek o první vakcinované pacientce Velké Británie, dole komentář o vyhlídkách vakcín, vpravo sloupek na téma vakcíny, vlevo sloupek na téma vakcíny. Jsem řekl, ty brďo, tam to napálili, jsem to otevřel. Druhá strana, aha, vakcíny. Třetí strana, jejda, vakcíny. Ještě polovina čtvrté strany byla vakcíny. Jak jsem pak nalistoval na to zdravotnictví a školství, strana 12, 13, tak zase komplet jako vakcíny. Jo? Takže je záhodno ten takzvaný jednostranný narativ doplňovat i o názory nás, v podstatě občanů, kteří věci občas vidíme jinak. Jo? Roman se ptá, co vás vede k tomu, že by vláda zrušila volby? Pandemický zákon to umožňuje. Vidíme, že hnutí ANO s kampaní vůbec nespěchá. Má premiér Babiš v úmyslu začít s kampaní až po prázdninách, ale to je měsíc do voleb. Navíc tam budou lockdowny, lidé zavření doma. Nevím prostě. Jo. Údajně nemá nakoupené billboardy, billboardové plochy na září. Nechme se překvapit. No. Určitě by to Andrejovi a sociální demokracii poskytlo rok nerušeného vládnutí. Malé strany by přišly o finance, které by vyplácaly prostě na volebních novinách a billboardech. No. Bohumír Gruber, známý diskutující na Facebooku, se ptá na takzvané intermárum mezi moří. My tomu častěji říkáme, Bohušu, Trojmoří, aspoň Američané ten projekt takhle pojmenovali. Je to záměr Spojených států poté, co víceméně ztratili západní Evropu, když nepočítám Velkou Británii, tak udržet východní Evropu, která se jeví poměrně perspektivně z hlediska stability, z hlediska ekonomického růstu.
Spojené státy vidí, že je snazší tam v tom našem víceméně neskušeném prostoru rozehrávat své aktivity. A my jsme to viděli na prezidentských volbách minimálně, kdy z cirka 10 kandidátů je jich 5 prostě proamerických. Jo? A je třeba Američanům uznat, že oni jsou zatím stále ještě ten světový hegemon číslo 1, byť už ve volném pádu. Jo, ta Bidenova administrativa je zmatená jak lesní včela. Viděli jsme, že z Afghánistánu Američané odešli ze základny Bagram a nechali tam úplně všechno, prostě stovky aut, zbraní, munice. Odešli jak ze Saigonu ve Vietnamu v roce 75, což není dobrý signál minimálně pro Blízký východ. Jo? No, Jirka Konečný, proč se vaše hnutí jmenuje Cesta? Cesta jako životní cesta? Já jsem u toho nebyl, když se Cesta odpovědné společnosti zakládala, ale ta pětice zakladatelů, Kuchař, Kubín a další, tam měli představu vývoje. Jo, protože my nikdy nevíme, kam dojdeme, a často ani pořádně nevíme, kam chceme nebo máme dojít, protože situace se vyvíjí, naše poznání se vyvíjí. Jo? Tak oni tímhle názvem vytvořili představu něčeho poměrně organického a vyvíjejícího se. A i mně je ten název příjemný tou určitou obyčejností a nenuceností. Luboš Lír, je civilizace na rozcestí, jsme na prahu nové doby temna, nebo se jedná jen o kratší tunel, jestli vidím světlo na konci tunelu, nebo spíše pád. No, Luboši, žijeme v době tak neskutečného úpadku, jaký jsem si vůbec nedokázal představit. Bolí mne dívat se na to, co se děje, ale musím přiznat, že ono to není zase nic tak pronikavě nového. Pokud mohu sdělit svůj názor, tak já se nezdráhám mluvit o covidovém fašismu. Jo, protože ty výroky, které říkají, že neočkovaní v americké angličtině essential people nebudou moci skoro nic, protože budou ohrožením a nebezpečím. Přitom očkovaní by se nemuseli ničeho bát, jaké nebezpečí jsou přeci očkovaní. Prostě tady je tolik nelogičností, popírání elementárních lidských práv a některé země v tom jdou úspěšně prostě v čele Arabské Emiráty, jestli se nepletu, už přinášejí zákony, podle kterých neočkovaní budou moci nakupovat pouze v potravinách a v lékárnách, ale jinak nic, nikam, nikde. Jo? Ve firmách tady se objevují pokusy oddělit prostor pro očkované, neočkované. To latinské úsloví divide et impera, rozděl a panuj, se nám zde ukazuje naplno. Má bývalá žena žije v Řecku, její muž tam provozuje restauraci na ostrově Paxos na kopci, vynikající podnik, a dostal oběžník od řecké vlády, že má restauraci rozdělit na prostor pro očkované a neočkované. Jo? Tak toho jsem se skutečně nenadal, že se dočkám, ale beru to jako výzvu. Chápu, že to je zkouška lidskosti a věřím, že jako lidstvo v této zkoušce obstojíme. Ale ať se věnuju ostatním dotazům. Jestli jsme na prahu nové doby temna. No, podívej. Kinematografií jsme na to připravováni intenzivně posledních, já nevím, možná už těch 30 let, jo.
prostě ty filmy, které ukazují budoucnost, tu budoucnost nikdy neukazují jako šťastnou, radostnou, svobodnou. Jo, tam všude jsou prostě lidé v nějakých jako táborech a občas už to ani nejsou lidi, ale nějaký jako mutanti, jo. A polovina Netflixu prostě tak moc tvoří projekci temné budoucnosti, že já si troufnu tvrdit, že tady je někdo, kdo má takový záměr nás lidi, světovou populaci uvrhnout do nesvobody a snadno nás řídit. I skrze Světové ekonomické fórum stělesňované panem Klausem Schwabem přichází taková jako představa, že lidé nebudou nic vlastnit. A všechno jejich bude vlastněno, bydlení bude vlastněno nějakými prostě fondy, protože lidé si své bydlení nebudou moci dovolit, jelikož bude na bydlení uvalena tak vysoká daň a nebude zdaněna práce, protože práce nebude. Prostě Světový ekonomický fond, nám Světové ekonomické fórum, nám posílá takovéhle dystopické obrazy budoucnosti. Jo? A my budeme muset dávat pozor, která část politického spektra u nás v České republice tyto obrazy podporuje a naopak, která část politického spektra se přimlouvá za přirozený svět, zdravý svět, jaký si pamatujeme při nejmenším z doby našeho dětství. Saša z Ostravy se ptá, zdali jsem se díval, co hvězdy napovídají Xaverovi a XTV. Sašo, nedíval, určitě bych mohl, ale tam by bylo na místě, kdyby Xaver nejdříve měl vůbec takový požadavek, takové přání. My si spolu rádi povídáme tady ve studiu, když má Xaver zrovna prostor, ale na toto téma zatím nikdy nepřišla řeč. Xaver je více přítelem tarotových karet, které taky vykládám a jsem učitel tarotu Rider-Waite, ale je to dnes takové profesní. Michal mě zdraví z Hranic na Moravě. Michale, děkuju, ti Hranice mám moc rád. Kvůli vojenské kadetce, která patřila k nejslavnějším v rakousko-uherské monarchii. V Hranicích žijí dva vynikající astrologové. Břetislav Švidrnoch, který je doajenem mezi astrology ve svém skutečně vysokém věku, ale vynikajícím stavu mysli a fyzického těla skrze jeho zanícení v józe a astroložka Vanda Milošová, která se bravurně orientuje v tematice zatmění, žije rovněž v Hranicích, tak aby svěděl, že Hranice to není jenom Philips, kadeřnice Regecová a zapomněl jsem název toho druhého podniku, který tam máte, omlouvám se. Honza Sehnal. Pane Baudyši, jste spíše duchovní člověk a občas zmiňujete, že určitá část národa začíná procitat z důvěry v systém. Můžete odhadnout, kolik lidí by to ve vašem okolí mohlo být? Ona je pro mě trošku otázka, jestli má smysl vůbec jako posuzovat. Je furt límec, tady koukám od košile, tak jako se musím nastavit nějak. Nebo si vzít příště jenom košily, vidíte, svět mužské módy, to není nic jednoduchého. Víte, on člověk, každý z nás žije v určité, jak se říká, sociální bublině. Každý z nás má nějaké prostě friendy na sociálních sítích, se kterými názorově konvenuje, ale potom je snadné se domnívat, že ti lidé, kteří vám, dejme tomu, dávají za pravdu, nebo vydáváte za pravdu jim, takže oni tvoří ten svět, ne, oni tvoří pouze vaše prostředí. Jo? Ale i kdyby to bylo 1000 lidí, což na Facebooku, YouTube není problém, tak pořád je to velmi málo na to, aby člověk mohl usuzovat na to celkové portfolio. A za sebe bych musel přiznat, že
Já nevím, jak to je. Ale domnívám se, že ten poměr osob vakcinovaných a nevakcinovaných nám v tomto směru možná hodně napoví. A zatím se mi zdá, že tento poměr je plus minus podobný i napříč ostatními státy v Evropě nebo včetně Izraele. A bude pro nás velmi zajímavé to zkusit dodatečně vyhodnotit. No, Marketka Příhodová. Moc vás zdravím, pane Baudyši, a chtěla bych se zeptat, jak vidíte budoucnost tradiční rodiny a zda čeká nás tradiční středoevropany vymření. Vážíte si mé práce, já si vážím vašeho dotazu. Marketko, ono to s tou tradiční rodinou je už v této chvíli takové hodné zkoumání, hodné pozorování, protože spíš si myslím, že žijeme v určitém modelu těch takzvaných patchwork families, ty sešívané rodiny, jakoby, jo. A samozřejmě, že mám vždycky jako radost a velkou úctu k tomu, když vidím, že je máma, táta jedno, dvě či více dětí, jo. Nás středoevropany by vymření nemělo čekat. Ten místní region je dosti rezistentní dlouhodobě. Slovanské jazyky, stejně jako maďarština, představují určitou překážku pro snadnou integraci cizinců z jiného než slovanského prostoru. Máme v České republice 700 tisíc cizinců, což ukazuje, že nejsme rasisté, jsme tolerantní národ. Je vidět, že s cizinci zde žijícími vycházíme velmi dobře a oni vychází velmi dobře s námi. Takže spíš žiju s pocitem, že toto se nám podaří zachovat. V minulosti byly součástí té tradiční středoevropské struktury i čeští Němci a čeští Židé. Jak víte, stalo se během druhé světové války to, že Němci splinovali Židy, my jsme potom vyhnali Němce zpátky do Německa, nyní jsme tu sami, ale přesto naše země je atraktivní i pro příchozí z prostoru bývalého Sovětského svazu. Vietnamská komunita mezi námi žije tiše a pokorně. Já jsem trochu odbočil od té tradiční rodiny, ale ta poznámka o středoevropanech mě zaujala. Víte co, on život ve městech bude čím dál náročnější. A proto je pravděpodobné, že bude vzrůstat zájem o život mimo město a to lepší spojení s přírodou podporuje to, aby rodiny byly v pořádku, aby ženy a děti byly šťastné, snad i muži. A to je to, co očekávám, předpokládám. Tak já půjdu na další dotaz, když dovolíte. Míša Šeděvcová potvrzuje Richarda Stříbrného v Nerudově ulici 42. Tatínek měl narozeniny, Míšo, 9. září. Byl ročník 46, když se na to ptáte. No. Zprávu jste odebral, to je v pořádku. Myslím, že jsme tady neudělali žádné faux pas. Naopak Richardovi jsme udělali malou reklamu, zaslouží si. Petr Pavel vzpomíná na inženýra Dansera, který stál u základů novodobé astrologie společně s doktorem Janem Keferem. A Petře, vy píšete, že to byl vynikající člověk, který mi ukázal cestu životem. Byl to fenomenální astrolog, který se narodil ještě v dobách rakousko-uherského mocnářství a tak je od vás hezké, že jste ho zde
v Horké lince XTV připomněl. To je, myslím, překvapení pro mnohé posluchače. Pointa je ta, že od inženýra Danzera se astrologie naučil můj tatínek, ale od mého tatínka jsme se astrologii zase učili já, Jiří Kubík, Eva Prokešová a mnozí další. Milátka Čeloudová přeje dobrý večer všem, opětujeme. Alenka Neklová z Nového Jičína ráda poslouchá mé názory. Alenko, dejš to pánbu, abych mohl své názory hlásat ještě nějaký čas, jelikož ta cenzura trochu přituhuje. Na YouTube mi bylo smazáno to video Delta a statistika, ve kterém jsem vyslovil poněkud nepohodlnou domněnku, jestli náhodou v té komunitě neočkovaných je lepší vyhlídka na to, že se člověk nedostane do toho těžkého průchodu covidu, který by mohl skončit smrtí, v porovnání s komunitou očkovaných, u kterých je mnohem méně, 11x méně lidí chytne deltu, nakolik jsou očkovaní, to očkování v tomto skutečně chrání, ale těch úmrtí je tam zase v přepočtu na velikost těch skupin více než mezi neočkovanými. A tohle jsou věci, které člověk ale už říkat nemůže. Těmto informacím není přáno. Luboš Lír, jaký předpokládáte vývoj civilizace? Luboši, já věřím v sílu lidského ducha, věřím v sílu lidského génia, věřím v to, že naše intelektové schopnosti rostou navzdory tomu, že školství padá do snižování standardů. Konečnou stanicí naší planety by měla být rovnováha mezi lidmi a přírodou, mezi mužem a ženou, mezi dospělými a dětmi. A tento cíl stojí za to naplňovat. A pokud si jej osvojíme, tak jsme schopni se k takovému cíli společně přiblížit. Jak bude růst role východní Evropy, případně Ruska? No, tady mi nahráváte v tom, že východní Evropě jednoduše důvěřuju, a tím neříkám, že západní Evropě nedůvěřuju, ale ty pomyslné nůžky se otevírají. Západní Evropa směřuje k multikulturní budoucnosti a pevně věřím, že z toho vyplyne i něco zajímavého. Na stranu druhou, Česká republika, zejména skrze jazykovou příslušnost k rodině slovanských jazyků, se stáčí k tomu východoevropskému prostoru a ta naše přirozenost je rezervovaná, opatrná. Máme možnost se poučit z vývoje v západní Evropě a suma sumárum se domnívám, že se nám podaří zachovat si náš status, náš způsob života a předpokládám, že náš způsob života se bude postupně stávat atraktivní i pro další jakoby civilizační okruhy, protože ten slovanský prostor může být oblastí míru, svornosti, soudržnosti. No, po jaké linii se bude rozvíjet civilizace do budoucna? My žijeme v éře globalizace. Globalizace s největší pravděpodobností vyvolá svůj opak, něco jako decentralizaci, ale to ještě nenastalo. Jo, k tomu teprve dojde, domnívám se, a
ta globalizace ve finále si myslím, že přinese něco takového jako sjednocení světa, ale pokud by to mělo být sjednocení prostě technokratické, motivované prostě pro produkcí a ziskem, tak by to hodně odskákala planeta, tak jako to odskákává doposud. Ale domnívám se, že se tady odehraje prostě další posun vědomí. Jo? V podstatě i covidoví fašisté nás k tomu vedou úplně přímočaře, aby naše vědomí stouplo, aby jsme si uvědomili, čemu čelíme a jak by věci měly být ve správném, než kvůli ideálním případě. Klaus Schwab se zapojil do diskuze, je to vtipné, ano, nebudete nic vlastnit. Nebudete mít žádné soukromí a bude se vám to líbit. Tak děkujeme Klausi Schwabovi za názor. Postoj může zaujmout každý vás vlastní, na konci je smajlík od vtipného čtenáře. Michal se ptá, pořád nevím, proč ty finanční skupiny, nebo kdo to vlastně je, tak moc škodí. Michale, my to nevíme nikdo. Jo, zdá se, že jisté heslo, pořádek z chaosu, Ordo ab chao, který je vlastní určitým kruhům, které nebudu pojmenovávat, se naplňuje. Jo, my vidíme rostoucí chaos, mohl by mi někdo namítat, že on vzniká přirozeně v reakci na rostoucí spotřebu, rostoucí populaci světovou, prostě je nás necelých 8 miliard, prostě v dobách, kdy jsme byli děti, to byla prostě ještě polovina. Ale tak jako bolševici po převratu v carském Rusku a založení prostě sovětského Ruska měli heslo, ta trockistická linie, čím hůře ve společnosti, tím lépe pro revoluci, tak mně se zdá, že toto heslo nezmizelo. Já mám různé pochybnosti v souvislosti s těmi klimatickými procesy. Zdá se mi, že do některých těch procesů je uměle zasahováno takzvaným geoinženýringem a že to není vůbec dobré pro přírodu ani pro nás lidi a ta míra chaosu se tímto způsobem jednoznačně zvyšuje. Takže přejme si, abychom byli schopni se tak dalece posunout prostě v té konstruktivitě a v podstatě v lásce k životu a ke společnosti, abychom byli schopni energeticky tyhle v podstatě satanistické programy přezářit, přepsat. No, Vlastík Burián, ahoj Antonine, kamaráde, fandím ti, děkuji ti a děkuji tobě. Jana Oktávcová, dobrý den, pane Boudiš. Vy mi tu, přátelé, děkujete, to jste milí, ale já bych měl číst spíš dotazy. Jako pro mě je to samozřejmě povzbuzením, když vidím, že rezonujete s tím, co si zde říkáme. Saša Dobrovolný, jaké máte informační zdroje, co sledujete za filmy, seriály, YouTube kanály a tak, nechám si rád doporučit. To je dobrý dotaz, ale Sašo, já bych si to musel více rozmyslet. Omlouvám se, že nebudu schopen zareagovat bezprostředně. Možná si to ale můžeme říct dodatečně na mém facebookovém profilu, jo? No, Neo se ptá,
Pán Baudyš, pozdravujem vás. Máte vědomost o tom, a zda dojde v blízké budoucnosti k velkému odhalení, co se týká civilizací mimo planetu Zem, která souvisí aj s pádom impéria temných síl prítomných na Zemi. Neo, nejpozději od meziválečného období my zejména jakožto Evropané a Západané jsme ve spojení s řadou sil mimo prostor naší země, naší planety. Takže ty kontakty tady jsou prostě skoro 100 let. Oni zejména zesílili po Hirošimě a Nagasaki, kterými my jsme vyslali jakožto planeta signál do prostoru, že se tady děje něco kritického. Odhalení. Spíš by mě to překvapilo, protože já se domnívám, že by to odhalení nebylo v zájmu o něch mimozemských civilizací a nebylo by v zájmu ani té strany, která je s nimi ve spojení. Prostě už od toho konce 40. let, počátku let 50. Ta spolupráce je utajovaná a zajímalo by mě, co by muselo vést k tomu, aby se tato spolupráce odtajnila. Protože v té chvíli bychom my lidé začali klást otázky ve smyslu, jaká je ta spolupráce, co poskytujeme my jako planeta, co poskytují oni nám jako planetě. Začali bychom zkoumat, zda je to v rovnováze. Zda se sem dostávají technologie, které jsou ku prospěchu celého lidstva, anebo zda se jedná jenom o dílčí de facto úplatky, které prostě slouží určité mocenské skupině k tomu, aby tu svou mocenskou pozici zakonzervovala. Ale jinak samozřejmě nevím, co bude, protože jsem neostejný smrtelník jako ty, jo? Aha, Martin se píše podobným směrem. Máme již kontakty s mimozemšťany, nebo věříte, že budou a kdy? Takhle. Martine, sledujte dílo Stephena Greera, Greer, 2E, americký výzkumník, který je... On má čistý kredit. Jo, to jeho jméno je zárukou prostě nezohýbaných informací. Jo. Nedá se sehnat v češtině už kniha, dokud nebude dotisk od autora s pseudonymem Jason Mason. Můj otec byl Man in Black, budu 20. listopadu na UFO konferenci, kterou pořádá SUENE tady v Praze s mezinárodní účastí, mluvit o obsahu této knihy, protože je to jeden z nejdůležitějších informačních zdrojů za posledních 10 let. Určitě se vyplatí sledovat Davida Wilcocka a Coryho Gooda, zejména ten jejich dokument na YouTube zhlédnutelný s českými titulky pod názvem Above Majestic, jo, jakoby nad vrchností, Above Majestic. A tam se to dozvíte jako z první ruky. Jo, já ty informace mám jenom zprostředkované, ale Cory Good s pomocí Davida Wilcocka přinesli v podstatě nám jako lidské společnosti asi nejzajímavější informace, pokud se ohlídneme do posledních 20 let. Jo? No, Josef Vašina se ptá, myslíte si, že chování a jednání takzvaných současných elit, kteří rozhodují o budoucnosti lidstva na naší planetě, tak činí z vlastní vůle nebo jsou řízeni mimozemskými entitami? Poslyšte, ty dotazy
se ubírají tímto směrem a je to v pořádku, protože je to jedna z naprosto jako fundamentálních otázek, ve které bychom jako lidé potřebovali mít jasno. Poslyšte, uvedu vám příklad. Jo, to, co se nyní děje v souvislosti s covidovým fašismem, je válka proti lidem, která teprve ukáže ty své jako pravé motivy, o co tam běží, jestli tou pointou je dostat grafen do lidí, anebo vytvořit nějaké jiné předpoklady pro řiditelnost, ovladatelnost lidstva do budoucnosti. Ale nelze vyloučit, že ta určitá jako temná strana síly tam měla zadání, že by nás lidí na planetě nemělo být tolik, protože přiznávám, že i běžný člověk, když se nad tím zamyslí, tak je z toho poněkud zaskočen. 8 miliard s výhledem prostě na 9-10. Takže nelze vyloučit, že celá ta covidová operace sleduje ovlivnění reprodukčních schopností nás lidí, za čehož bych byl značně smutný, protože naše schopnost rozplozovat se je dosti unikátní v celém vesmíru, protože v těch jakoby našich sousedských a příbuzných světech ty civilizace, tento původní relativně živočišný způsob reprodukce ztratili. Jo, my jsme jeden z nejpůvodnějších humanoidních druhů v tom nám známém vesmíru, proto jsme takový jakoby skanzen pro tu kosmickou rodinu. Jo? No, lidé, co se dali naočkovat, si myslí, že je to zachrání. Víte co, kdo se nechal naočkovat skutečně s tou motivací chci být zdravý, chci získat zdravotní ochranu pro své tělo, tak tam je to v souladu, jo? Protože ten záměr je čestný, jo? Je to čisté, je to prostě v souladu prostě s psychikou, není tam rozpor. Ale lidé, kteří tu vakcinaci do sebe nechali vpravit, zejména pod vlivem všudy přítomné vládní kampaně, udělejme tečku tady za opatřeními a ať je svět jako dřív, tak tam ten motiv té vakcinace je najednou úplně jako zohýbaný. Jo? Nechte se vakcinovat proto, abychom my vám pak dovolili život, jaký jste měli předtím. Jo, ale ten motiv zdraví už se z toho najednou vypařil, prostě to není v pořádku. Navíc my vidíme čerstvé zprávy z Izraele, kde dosáhli prostě vysokého stupně toho takzvaného proočkování, takže dokonce sundali roušky, ale sundali je jenom na 11 dní, jak jsem se dočetl na novinky.cz, protože zase tam mají nárůst delty a skoro to vypadá, jako kdyby ta vakcinace neměla žádný smysl, když ta opatření mají prostě pokračovat stejným způsobem, jaká byla předtím. Teď nám bylo říkáno, že ta vakcína nás chrání před těžkým průchodem covidu, případně před smrtí, ale z těch čísel, jaká přicházejí z Británie, vidíme, že ten poměr úmrtí vakcinovaných a nevakcinovaných je zhruba stejný. Co s tím? Uvidíme. No, dotaz zní, jak nepodlehnout covidu. Vitamíny jsou jasné, ale zda nasazovat izoprinosin nebo ivermektin, který je problém sehnat. Já se domnívám, že jak izoprinosin, tak ivermektin představují sami o sobě také určitou zátěž pro lidský organismus a proto bych s nimi nespěchal. Jo? Ivermektin je odčervovací prostředek, což ale znamená, že
představuje zátěž pro játra, proto také ivermektin nesmí, by neměl být podáván lidem s oslabenou funkcí jater. Ale ten dotaz je přitom velmi dobrý, úplně klíčový, jak nepodlehnout covidu. No, my bychom především potřebovali vědět, kolik lidí skutečně podlehlo covidu. Jo? Městský soud v Lisabonu, v hlavním městě Portugalska, přinesl 30. května pozoruhodné právní rozhodnutí, kde oni byli lidovou peticí donuceni zveřejnit, jaká jsou skutečná čísla těch úmrtí v souvislosti s covidem. A Portugalsko, které je srovnatelně velké jako Česká republika, mělo mít 17,5 tisíce úmrtí na covid. Jo, ale soud vydal dokument, ve kterém píše, že těch skutečně potvrzených úmrtí na covid je jenom 152. A já to nemohu nějak potvrdit ani vyvrátit tady z Prahy a ze studia XTV, ale je možné, že to ověřování těch čísel bude postupně pokračovat i v dalších zemích. A objevují se tady názory, jako od jako je Robert Koch Institut v Berlíně, tak rakouská instituce se jmenuje AGES a ředitel toho AGESu vyjádřil minulý týden názor, že kdyby tu nebyly PCR testy, tak si nikdo pořádně ani žádný pandemie nevšimnul. Jo? Ale ty PCR testy s tou svojí citlivostí jsou tím svým tvůrcem a výrobcem, který ostatně již není mezi námi, kritizoval PCR test a přišel o život. Každopádně PCR testy jsou tou svou citlivostí nastavené tak, že oni zachytávají prostě i různé jako odumřelé fragmenty covidu, ale tím se generují ty čísla nakažených, která působí poněkud hausnumericky. No. Ale váš dotaz, co dělat, jak nepodlehnout covidu? Víte co, pro zdraví je nejdůležitější kyslík a pohyb. Jo, věřím, že mít dostatek kyslíku, protože na co umírají lidé s covidem? Jestli to říkám správně, tak na oboustranný zápal plic, že se člověk v podstatě udusí. Jo? Ale to znamená, že potřebujeme mít v pořádku antioxidanty v našem těle, protože ty se starají o to, aby kyslík v těle, hladina kyslíku byla ona žádoucí, a zrovna pohyb s intenzivním dýcháním a pitím vody je v tomto směru velkou pomocí. Mluví se o vitamínu D, ale v letních měsících ten syntetický vitamín D plně kompenzuje sluneční svit, který jej v nás syntetizuje, jak známo. Jo? No. Dobrý večer, pan Baudyš, ako vnímáte názor, že za tím všetkým jsou bytosti, čo se živí našimi nízkými vibráciami a cíleně jich tu v nás vyvolávají? Je milá v tomto směru pohádka od studia Pixar, Příšerky SRO. Pravděpodobně jste viděli všichni, kdo máte děti, tak s dětma na co se máte dívat, prostě na Pixar. A víte, co to je? Součástí našeho světa. Jo, svět se skládá ze své viditelné a neviditelné části a všechny živé bytosti, všechny živé organismy mají tendenci bojovat o energii. A ono je možné z druhých lidí energii čerpat vyvoláváním strachu. Jo, člověk, který se bojí, tak svoji energii odevzdává, ztrácí ji. Jo? A zrovna ta covidová kampaň, která byla a stále je plná strachu,
působí, že lidé o svoji energii bohužel přichází. Jestli mohu odpovědět takhle jako ze široka, přeci jenom jsme na půdě váženého studia XTV a neměl bych z toho udělat vyloženou duchařinu. Na takovou globalizaci, píše VM, není lidstvo připraveno násilím, předpisy a vnucenými zákony. To nepůjde. No to je pravda. Všechno, co má smysl a funguje a je přirozené a organické, tak vzniká na bázi dobrovolnosti. Jo, a víte, co je klidně možné, že jednou jako lidstvo budeme na takovém třeba stupni poznání, že ani nebudeme chtít nic vlastnit, protože nám to bude přítěží. Ale zatím tam nejsme, jsme vesměs v Evropě, ale jinde ve světě potomci zemědělských civilizací, které stavěly na držení půdy, později se to změnilo ve vlastnictví výrobních prostředků. A z toho stále jako nejsme venku, protože jsme naučeni takhle žít, jo? něco vlastnit. No. Dobrý večer, pane Antonine, řekl jste, že karbon v některých vakcínách může mít spojitost se sítí 5G. Můžete nám k tomu něco říci? Miroslav Drážďanský se ptá. Miroslav, já se napiju, ať jsem správně okysličen. Řeč je o takzvaném oxidu grafenu v tekuté podobě. Objev, který učinili dva ruští vědci v roce 2004 na univerzitě v Manchesteru, Andrej Geim a pan Novoselov. Je to převratný, revoluční objev, je to vynikající materiál, který nám může v budoucnosti fantasticky pomoct. Takže ten grafen sám o sobě není něco, co by bylo špatně. Jo, grafen není pachatelem. To, co je neobvyklé, je to, že jej profesor Pablo Kubray Madrid na univerzitě v Almérii našel v dozičce Pfizeru, respektive celých 99% prostě toho Pfizeru, byl čistý oxid grafenu. On ten poznatek je nedávného data, on ten rozbor udělal teprve 25. června, ale ta telegramová skupina La Quinta Columna jej úspěšně rozšířila po celém hispánském světě, neboť v té skupině 100 000 lidí, a následoval rozbor vakcíny AstraZeneca, oni už to přejmenovali nějak, že jo, ta Vaxzevria nebo co pře, těch krevních sraženin po aplikaci Pfizeru a souvisejících úmrtích, promiňte, AstraZeneca bylo příliš mnoho. Ono po vakcíně Pfizeru zemřelo mnohem více lidí, protože Pfizer byl prostě aplikován v těch absolutních číslech mnohem častěji, jo? Takže on si člověk mezi tím nevybere. Každopádně v Astře, respektive Vaxzevrii, bylo zase shledáno prostě 99% tekutého oxidu grafenu. Jo? Takže je pravděpodobné, že během léta jako veřejnost se s těmi informacemi budeme potřebovat nějak popasovat. No a jelikož grafen je látka ze světa takzvané dvojrozměrné chemie, ergo chybí tam třetí rozměr, protože tloušťka toho materiálu je prostě pouhý jeden jediný atom. Jo? Tak ten materiál je natolik jako citlivý, vnímavý, že natolik prostě silné elektromagnetické impulzy, jaké přicházejí prostě z těch vysílačů páté generace, ten materiál skutečně mohou jakoby excitovat, nabudit. Jo? A nakolik i čeští vědci z Univerzity Palackého v Olomouci
zjistili, jakým způsobem se dá grafen upravit, aby se z něj stal magnetický materiál, přestože grafen je supertenká vrstva tuhy, která s ničím magnetickým nikdy nic společného neměla. Normálně na iDNESu, když si zadáte heslo grafen, tak všechny ty reportáže Technetu z toho regionálního centra pro pokročilý výzkum tam najdete, tak to je velmi jako zajímavé čtení. Jo? Poslyšte, já se domnívám, že z grafenu se stane hlavní téma pro alternativu v letošním roce, protože veřejnost má právo vědět, co je skutečným obsahem vakcín. I vakcinovaní lidé, kterých je v České republice 5 milionů k současnému datu, mají právo vědět, co do jejich těla bylo vlastně vpraveno a jaké důsledky to může přinášet, protože ta souvislost s trombózou, s krevními sraženinami, s neurologickými poruchami, to všechno jsou věci, které mezi tím jsou Španěly prokázány. Lukáš 73, dobrý den, vážím si toho, že se nebojíte pojmenovávat problém ve svém jádru a správnými názvy. Lukáš, já tom z té astrologie, kde mě nikdo jako nekontroluje, necenzuruje a kde lidé ode mě chtějí slyšet, jak věci jsou. A moje úspěšnost astrologa je přímo odvislá od mé schopnosti věci přímo pojmenovávat. Ale děkuju vám. Red Eagle, pane Baudeši, co říkáte otevřenému pohrdání panem Volným ze strany pana Xavera Veselého? Víte co? Xaver je moudrý muž, má svoji soudnost a Luboš Volný je asi nejsvéráznějším politikem, jakého my tady v České republice máme v poslední dekádě. A ono je přirozené, že se ty dva světy nemusí potkat. Já tím, že žiju na severní Moravě, tím, že jsme jakožto cesta s Lubošem Volným mírně, ale přece jednali o spolupráci, koalici, tak Luboše znám, jeho rázovitost a ta jeho autentičnost je pro mnoho lidí čitelná, ale chápu i tu část veřejnosti, která vidí politiku, která je činěna z ulice a mají z toho hrůzu, protože například ve 30. letech v Německu se politika také dělala prostě přes ulici. Jo? Ale ta doba, ve které žijeme, ten příšerný covidový diktát způsobuje, že lidé nemají žádnou jinou možnost, žádné jiné dovolání, než jít do ulic. A dejme tomu čas, já věřím, že ono si to časem celé ještě sedne. A důležité je spolu mluvit. Jo? Tam, kde je komunikace, tak tam přichází i porozumění. Vlasta Příkazka, s Vlastou my se známe z hnutí Odchod EU, to je skupina, která promýšlí, co nám přináší a naopak bere setrvávání v Evropské unii a co by nám přineslo, kdybychom společně s dalšími státy V4 Evropskou unii do budoucna opustili, respektive rozložili unii na dva bloky. Takže Vlasto, děkuju, že jsi se zapojila. Zda si myslím, že lidstvo od středověku prodělalo vývoj v překonávání předsudků směrem k lepšímu. To je hezký dotaz. Ukazuješ tím tvoji tolerantní povahu, že ti záleží na světě, ve kterém by lidé předsudky neměli. Hele, to je těžké. Já se obávám, že to je lidská přirozenost. Prostě nedůvěřovat cizímu. Na stranu druhou internet svět propojil a vede nás to k tomu, abychom předsudky překonávali.
Víš, co jsem v tomhle směru optimista? Přeci jenom ten objem vědění se zmnohonásobil, komunikace se urychlila, také se nafoukl objem všeho toho komunikovaného. Člověk žije déle od doby středověku, takže stihne udělat více zkušeností a tím pádem má člověk lepší prostor, podmínky na to, aby předsudky překonal. Marek vyskočil, co to je, změna žánru na XTV. Marku vyskočile, XTV je pluralitní médium. Já jsem jedním ze zástupců mimo parlamentních stran a má dlouhodobá aktivita na sociálních sítích, je známa stovkám tisíc obyvatel České republiky a pravděpodobně toto je důvod, který mne do studia Luboše Xavera Veselého přivedl. Petr Pavel se ptá, zda si nemyslím, že by bylo dobré pootevřít lidem podstatu života ve srovnání se životem pouze pozemským, aby si lidé uvědomili svoji pozici a význam života. Shodou okolností jsem se dneska viděl se svým dobrým přítelem Jiřím Hrubcem, který mě na to upozornil, že dělám toho velmi mnoho, ale chybí tam určitá hlubší linka, chybí tam prostě přesah k těm jakoby nadčasovým pravdám. Možná jsem na to pořád ještě příliš mladý, v mých 48 letech, ale důležité je vědět, že lidské tělo má ohraničenou, limitovanou životnost. Avšak to, co je pro nás tak zajímavé, to není jenom to fungování jako končetin a pěti smyslů, ale vědomí. Jo, vůbec to, že my si uvědomujeme sami sebe. To, že jsme schopni naše poznání rozšiřovat. V době Homérově, prostě 2500 let nazad, neexistovaly abstraktní pojmy. Jo, maximálně pojmy jako krása, ale už to byl vývoj na tu tehdejší řečtinu. Jo. A vědomí roste, vědomí se vyvíjí. Zatímco ty fyzické schopnosti zůstávají zhruba stejné prostě napříč stovkám, ne-li tisícům let. Jo. A právě tím, že se naše vědomí propojuje a my vytváříme určitá jakoby mentální pole, ve kterých fungují i telepatické mechanismy. Prostě stejní lidé myslíme na stejnou věc ve stejnou chvíli. Tak to je náš způsob, jakým lidstvo roste, jakým se my, jakožto jednotlivci, jako celek, víc a víc podobáme Bohu v jeho všemocnosti, pokud sáhnu do těch tradičních křesťanských představ. A stejně tak na to ale navazuje říct, že když člověk zemře, tak ukončí činnost to tělo lidské, ale vědomí zůstává vědomím, i protože vědomí není vázáno na lidské tělo. Zabýval jsem se příliš dlouho regresní terapií, to je ony návraty před narození do prenatálu, případně ještě dříve před početí. A tam si člověk na tyto zkušenosti a zážitky může zcela přirozeně sáhnout. Jak se píše EBAV, Marku vyskočile, Above. Above majestic, jo, onen dokument Coryho Gooda a Davida Wilcocka. Jo, v Hnutí cesta máme tento dokument jako jeden z doporučených materiálů pro prostě vzdělávání našich členů, proto aby naši lidé věděli, o čem život na planetě je. Jo? Těch dobrých dokumentů je samozřejmě více, ale my máme rádi, když se říká celá pravda. Jinými slovy, když je pozornost věnována i tímto směrem.
Je možné odhadnout, kdy zde bude většina mít příležitost realizovat pozitivní záměr a kdy skončí cenzura? Ptá se DDDD. To je moc hezký dotaz, děkuji ti za něj. Hele, cenzura jednoho dne skončí určitě, protože myšlenky se stanou viditelnými, takže nebude co cenzurovat. Tam zatím ještě nejsme. Myšlenky jsou skryté, zůstávají prostě v těch našich palicích a v lidském srdci. Jo? Ale naše rozpoznávací schopnosti se mění dosti rychle a čtení myšlenek je příštím stupněm lidstva. V té chvíli ale bude vytvořen naprosto přirozený prostor pro realizaci pozitivních záměrů, protože každý, kdo by měl ve své hlavě přítomen záměr jiný než pozitivní, bude rychle spatřen a rozpoznán. My máme už nyní příležitost realizovat pozitivní záměry, ale většinou jenom na úrovni individuální či rodinné, ono i v těch rodinách to bývá tedy pracné, co budeme povídat, ale soustředit se na naše pozitivní možnosti, které máme už nyní, to je alfa a omega, jo, a proto jsem ti za ten tvůj dotaz tak vděčný. Lopata kladivo, novinky.cz jsou kolaborační a protinárodnostní hnůj. Lopato kladivo, rozumím ti, jak to myslíš. Novinky jsou součástí mediálního mainstreamu, ale přeci jenom z toho mainstreamu do určité míry vybočují, protože uvedu příklad, šéfredaktor Práva Zdeněk Porybný se v únoru březnu mocně zasazoval za používání léku Ivermectin do té míry, že Státní úřad pro kontrolu léčiv mu chtěl napařit 10milionovou pokutu, dokud někdo SÚKL neumravnil, že to nebyla nepovolená, neschválená reklama, jak oni tvrdí, a že počínání deníku Právo a šéfredaktora Zdeňka Porybného je v naprostém pořádku. Má smysl novinky.cz číst? Znám se s zástupcem šéfredaktora či šéfredaktorem Vladimírem Dušánkem. Je to poctivý a férový člověk. Víte, on řekl, maďarský prezident Viktor Orbán asi před 4 lety, že v současné Evropě se neříká pravda. Přesněji řečeno, není možné říkat pravdu, protože by to mělo řadu nepříjemných důsledků. Teď toto vysílání, na které se díváte, pro vás může být určitým překvapením, že já své názory necenzuruji, protože nic neriskuji. Nemohu zde dostat nějaký ban nebo nějakou pokutu. Na nejvýš se stane, že by mě redakce XTV po druhé už nepozvala, ale soudě podle sledovanosti myslím, že i redakce XTV uvidí, že říkat svobodně, co si člověk myslí, je nejlepší cestou ke komunikaci, sledovanosti, zájmu, diskuzi, růstu poznání, ke spolupráci ve společnosti, protože nám přesně taková diskuze ve společnosti chybí. Proto je společnost rozdělená, frustrovaná a tak dále. Ilonka říká, že strom se pozná po ovoci, to si mohu vyložit různě, ale mohu přitom pomyslet i na mého drahého otce, který mi vštěpil mnohé z toho, díky čemuž já teď s vámi mohu mluvit přesně tímto způsobem. Jaký mám názor na sumerskou civilizaci, zda skutečně došlo k návštěvě takzvaných bohů v uvozovkách, ptá se Petr Pavel a ptá se na civilizaci takzvaných Elohim, kteří víceméně vystřídali původní nativní civilizaci
takzvaných reptiliánů, ještěrů, kteří byli původními obyvateli planety Země. A tam je třeba si přiznat, že my lidé jsme import na této planetě, import z jiných světů. Ten náš vývoj tady proběhl v hodně zrychleném časovém sledu, což pro náš vývoj je velice užitečné. No. Petr Pavel poznamenává, že základy této civilizace, těch takzvaných Elohim, se prolíná v každém náboženství, zejména v těch monoteistických. Je to pravda, nicméně vidíme, že monoteistická náboženství jsou ve značné krizi. Křesťanství čelí velké kompromitaci skrze všechny pedofilní skandály kléru, biskupů. To velmi nepříjemná situace. Judaismus asi komentovat nebudu, ale to základní přesvědčení judaismu o vyvoleném národu pokládám za značně autodestruktivní přesvědčení, které přináší určité povýšení se na to ostatní svět, ale takové jakoby rozkmitání, taková oscilace těch hodnot a nehodnot je pro jakýkoliv národ velice riskantní, jo, v tom, že pak může přijít nepříjemná energetická odezva. No a na adresu islámu se v našem pořadu asi vůbec nemusíme vyjadřovat. S islámem je problém, že neúcta vůči ženám, zvířatům a jinověrcům je dlouhodobou zátěží tohoto jinak zajímavého náboženství. No. Juraj Štubňák, redaktor jednoho ze slovenských alternativních rádií, se ptá: ahoj Tondo, aký máš názor na násilie jako poslednou možnost domoc sa občianských práv, které by mala garantovat ústava. Parlament zlyhal, prezidentka zradila a ústavný soud, škoda reči. Juraj, zdravím tě. Situaci u vás na Slovensku bedlivě sledujeme. Prosím tě, jsme s vámi. Hele, je to lekce. Slovensko má historickou zkušenost s brutálním maďarským útlakem a tahle kapitola jako kdyby se nyní zrecyklovala. Jo, to, že do plastovými projektily při demonstracích v centru Bratislavy, prostě to je něco neodpustitelného. Přátelé, násilí není v tradici České republiky. My jsme unikátní stát, který se vyrovnal s násilnými režimy nenásilným způsobem. Komunismus skončil bez krve prolití. Druhá světová válka skončila v Čechách, na evropském kontinentu, aniž by došlo ke krveprolití. Rakousko-uherskou monarchii jsme opustili bez krveprolití. Je to pro mě velmi emoční téma. Takže já otočím k dalšímu dotazu. Pozdrav z Košic od Evky Myšinské. Evko, opětuji ti. František Němec odebírá, má poslední videa na YouTube. Františku, nebude co odebírat, YouTube mi dal ban za to video Delta a statistika, ale jak známo, YouTube, když dá jeden ban na video, tak potom přijde i druhý a s třetím banem už je celý kanál smazán, tak jako byl kanál smazán Igoru Chaunovi, který až potom při odvolání se na pražskou centrálu Google
a s poukazem na to, že je jedním ze studentských vůdců z roku 89 dosáhl toho, že mu jeho unikátní YouTubeový kanál s 1600 videí byl obnoven, ale já se obávám, že bych takové štěstí neměl, přestože jsem byl 17. listopadu 89 na Národní třídě jakožto jeden ze studentských účastníků studentské revoluce. No. Takže se obávám, že na YouTube budu moci sdílet už jenom neškodná astrologická videa, ale po tomto cenzorském zásahu YouTube jsem si zřídil účet na Rumble.com, na BitChutu jsem účet zrušil nedávno, tak si ho tam zase obnovím. Pravděpodobně budeme opouštět i Facebook, protože tam těch cenzorských zásahů, zejména v posledním týdnu, přibylo úplně prostě nevídaným způsobem, pravděpodobně v reakci na zveřejnění informace o grafenu ve vakcínách, takže vypadá to, že půjdeme na MeWe.com, MeWe.com, jako mě, nám, MeWe.com, kde vidím, že množství představitelů alternativy už je přítomno. Michal Šark, David Formánek, mnozí další. Je tady ale i platforma v kontaktě. Nicméně ona mi úplně nevyhovuje jako vizuálně, takže spíš se vidím na MeWe.com, což je platforma bez cenzury. No, Evka Mišinská, zda jsme jediní v galaxii. Evko, už jsem na to konto lehce pohovořil. Ono to základní jako rozložení sil v tom mimozemském prostoru se týká té iniciální civilizace, na kterou se odvolává mimo jiné kmen Dogonů, jak zjištili francouzští etnografové ve 30. letech. Prostě systém Syria, který souvisí s monogamií, monoteismem, určitým konzervativním uspořádáním společnosti, jak jej známe. Tak to je systém, který jsme načetli ze Sýrie. Nicméně v těch posledních stovkách let se v tom našem vesmírném systému prosadil systém Plejád, který je pluralitní, méně vyčerpaný než ta syriánská civilizace, a bude velmi zajímavé sledovat vývoj v našem vesmírném okolí. František Němec říká, že se světa pánům stýská po době otrokářské a feudální a osilují o obnovu novými prostředky. Tak to je jednoznačně pravda. Ten neofeudalismus na nás vystrkuje růžky z mnoha stran a my především potřebujeme udržet svobodný internet, protože v okamžiku, kdybychom ztratili svobodu internetu, tak v té chvíli jsme prohráli. Obávám se, potom bychom skutečně museli už odcházet někam jako do pohraničí.